Je plevovka! Dobře, Tomi. Pojď, pojď, Adamek. Kuba tam je před bránou. To je ono. Dej to ruku. Hej. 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 Jo, dobře. Šikovnej tu. Vyhráváme 1-0.
Ahoj. Pojď, Kubí, pojď, Erik je tam. Nebej! No! No! No, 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 no! Píšte, no! Pojď, Kubík, pojď! Ty. Pojď, udělej ho! Pěkně! Pojď na Aju, pojď na Aju pro balón. Vydávej to! Dobře, Tobi! Dobře, obrana! Nevím, na koho to bylo ani. Jo, ale hrali. Dobře, Peťa! To je golman! To nebyl Peťa ani, jo. Nic, jo. Jdi nalevo! Dejte si to a pojďte hrát! Pusti to, pusti to! Pojď, Matěj! Pojď, Matěj! Dobře, Erik! Pojď, Matěj! Pojď! Dobře, dobře, Matěj! Dobře, Mikulu! Dobře, kluci! Hraj! Nech to máme, pojď, nech to! Lino, drž si lajnou, v pohodě. Lajnou si drž. Lajnou. Vyhrát. Vystřel, pojď. Tělo, tělo. Dobře. Ahoj. Ahoj. Dobře, Tomi. Lajna. Jde, kuci, hrajem. Rakovka! Do toho! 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 Vyhrává! Dobře, Adam, dobře! Jde Kubí. Vyhráváš po dráze. Pojď ještě, pojď, pojď ještě do toho. Dobře, jdi tam, Sando. Jdu se do obličeje, ty vole. Výborně! Daj! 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 Daj
letěl, letěl. Dojď ho, fuj. Dobře, Kuba, dobře. Hezký Kubino. Jde Praga, jde! Jdem! Pojď, Marta, pojď! Výborně! Pojď, Tony, Erik Golajny! Mistře, mistře! To je ono, to víš, že jo! Kdo víš, že nedá gol, hraj! Pojď, Marta, pojď! Kuba, výborně, výborně, pojď, pojď, pojď ještě. Dobře, Mařenka, pojď, udělej ho, udělej ho, to je ono. Dobře, od nohy. Dobře, vidí tu hlavu, podívej se, kde je kdo. Nevadí, Marťan, soudem. Pojď, soudem, soudem, pojď. Lajna, co nejdál, Lajna, co nejdál. Dobře, dobře. Nech, nech, Peťa. Martine, pojď na svou, jo, na svou, pojď na svou, lebo, pojď. Lovi na svou. Balón, balón. Hrajte, hrajte. Hodí mu tam. Celej mu to, Petře. Pojď a vystřel zase. Nevadí, nevadí. Žemára. Pojď, dej mu to tam. Poňomdi, poňomdi. Pojď, pojď, Martinku, zkus to. Hezky. Krásný. Dobrá, hezky kluči, ale. Dobře, dobře to bylo. Hej, kluči, suko. Adame, za něj. Pojď proti, výborně. Dobře Mára. Dobře Máro, výborně. Dýcháme, dýcháme, všichni dýcháme. Matěš, jak musí být dýká. Tak, hraj, hraj, hraj do něj, tělo, hraj. A ty kučí. Znova Lajda, to je ono. Pojď, Eriku. Dobře, hraj. Hraj, ono. Pojď, dojď ho, dojď ho, Marťas. Výborně, Martin. To je ono, a pojď. Martin. To je ono. Máme. Pojď a vystřel. No. To je to by, Stupka. Pojď. Dobře, Matěj. Výborně. Skálej. Výborně, bude tvůj spod dioxid. Pojďte, pojď. Krásně, krásně, kluci, vybojovaný. Pojď, Eriky, jde! Super! Hraj! Hraj, jde! Stáhni to, stáhni to! Dobře, to je ono, pojď! Podle to, ale... Klid, palám. To padíme. Dostal přes kopačku přes. To dostal, ale nemusí hned nadávat. Balon je pryč, ne? Tak je no jo, nemusí hned nadávat, paní. Musí nadávat. Do prasat tady paní nadávat. Já jsem řekla, že je to prasárna. Prasárna, ano. A to je, jak to je. To chvál, no, byl, no, nebyl to nějaký likvidační vlastně. Vy jste tady měli vejít, když jste měli vidět Union, Žižkov třeba. To jsou likvidační základy. Takhle my jak sám mluvíme. Tak je ne. Se uvidíte. Pojď, Marcel, pojď, pojď, dojde! Dobře, Tomi! Máme, pojď! Pojď se, Lajno, pojď se, Lajno! Dobře, Máro, pojďte, jedem! Pojď, Pavlíku, ještě! Pojď, Mařeno! Pojď ještě, Máro!
Vaděnko, pojď Máro na lajnu, výborně. Pojď máme. Jedem. Pragovka do toho, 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 Pragovka do toho. Klípože. Pojď, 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 Hezký. Zde to mi. Jede Pragovka, dáme gól, ještě pojďte. Jede! Ještě kluci, ještě. Dobrý. Lino! Lino, Lino! Fajně, rem, rem! Hodněj, kluci! Pojď, pojď, pojď! To. Pojď, Eriku, pojď! Až tam bylo, ty sám! Dobře, dobře! Ještě pojď, výborně, Eriku. Pojď, pojď, pojď!